Mrdání je prýma. Dneska tady na malý skále děláme anteka. Nevadí, jdeme dál, pať. Anketu o sexu. O sexu. Takže první kolendu. Takže slečno, používáte kondom při pohlavním styku? Ne. A víte vůbec, co to je? Ne. A kolik už jste měla sexuálních partnerů? Takže další kolem doufí. Dobrý den. Jak se máte? A jak si užíváte festival? Super, super, nejvíc ty pecky bomby jedu normálně, mám tady tohle. Takže si můžu dělat vůbec co chci. A jsou tady pěkní kluci? Nejpěknější je stejně můj miláčik. Takže ne. Takže tady nejsou vůbec žádný pěkný kluci? Ne. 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 Ne? Mám se hádat. Slečno... Ne, a já říkám, že ne, ne, ne. A slečno, používáte kondom? Ne. Další to ne. A kolik už jste měla partnerů? Ano. A kde to máte nejradši? Kde nebo kam? Kde? Kde? Takže kde? Nejradši prostě v autě. A máte přitom boty? Jo. Protože boty jsou to nejlepší, co si prostě můžete nechat. Mama. Další kolegu. Dobrý den. Můžu se vás na něco zeptat? No. Jste tady ráda? To mám ráda. Mám to ráda. Opravdu mám. A máte radši světlý nebo tmavý rohlíky? Rohlíky. Rohlíky. Jo, rohlíky! Tak samozřejmě, že ty tmavší jsou lepší, protože jsou zdravější, ale vysoký jsou lepší. Nesvadíte nám kameramana. A kde spíte dneska tady? A ne v karavanu. Ne v karavanu. Další kolem jdoucí. Další kolem jdoucí. Jdi. Tak krásně. Jdeme, hledáme nějakou kolem dolcí, co by nám odpověděla. Dobrý den. Můžu vás na něco zeptat? Proč máte ten žátek kolem huby? Řekněte nám něco. A mluvte. Proč? Tak vás zajímá. Používáte kondom? Ano. Používám. Velice ráda, velice. Protože kondom prostě to už je úplně nejkrásně klouže. Prostě kondom je kondom. Ale nevím, no, prostě kondom nejlepší značky prostě Pepino. To jako nejlepší značka, protože Pepino se prostě drhají. Všichni si prostě myslejí, jo, Pepino, nejlepší značka prostě, jo. A přitom Pepino, hlavně ty černý, prostě.
Nepomrčka. tak jako prostě zrovna teď, tady teda to není primero. Ale nevadí, můžeme se podívat, jak na tom doopravdy. Takže tady máme nějakého sexuálního partnera. A prostě teď vám ukážu. Děkuji. Na shledanou.